Prej melouné, máma tancuje. Tak Vanessa to naučila se dělat ticho bere, snímají Alexa, Alex kopáce a zpívají tam písničky. No. Jej natáčím. Všem skáču. Co teď? Nahoru. Jo, vyboxovat, aha. Onklen. To pořád tam hraje tahle hudba. Co na Silvestra, kуда-то jedete? Ne, Do Prahy, ne? nic. Já to neslavím. Já bych chtěla do Prahy. To taky. Na výlet. Čo, chceš? A vy chcete, my to spolu se pojedeme? Jsme expo na dole se podívat. Všichni. Či do Prahy. Robíte tam do domu i obratno. Tam mi to bylo. Я хочу справить. Ну так можешь взять детей и поехать. Já nechci do Prahy. Правильно. Já miluji Prahu. Да. Já nemiluji. Já ji ráda. Ale chci pojď sem na prosím. Ne. Je tam hezky, stejně, o svatky je hezky, ale teď bude narváno lidí. Karlův most, tam se nedalo ani projít, kolik tam bylo si. Ale prosím tě, no tak co? Já vždycky, když jdeme tam parkuju na žaklíně, víš? No. Znám ty kluci, který to, tak oni musí, tam nechám si auto u restaurace a Jo, tam. Jo. A tam mají ty pomoc. Ani o tom neví. Jen si školí telefon. Vanes, Hele, boxu. Chceš máčku? On nemůže boxovat, no taková boxí taková. Chceš máčku? Údok. Ty co nás, tak dá Bokoulí. Nechci, já jsem plnej, já si musím svoji porci. Ale ty, já se pak nedivím, že ta Vanessa nechce jít, když ty tak nic nevíš. Já bych dneska nevařila, jestli byl Rubeneš. No, bylo. Já jsem ráno se probudila se a šla se podívat, co tam nahoře děti udělali. Není? Jo, nahoře, no. Nahoře, ne? Помнил, что там делали? Ne, vůbec. Bordel. Vůbec. Já ho plánal, jak se tam uklízí nahoře. Co? Там была лавочка. Рано. Cukroví, Veneska. Proč cukroví byly všude? Všude cukroví byly.